Vážený pane prezidente a hlavně ty, můj drahý Jirko Ovčáčku, no konečně se ti to povedlo, konečně si udařil hřebíček na hlavičku, tak jak to říkával soudruh prezident Gottwald. Konečně se ti podařilo říct něco složitého, velmi jednoduše, tak, aby to národ pochopil. Ano, pražská kavárna je neštěstím české historie. Vždyť si konec konců vem, kdo všechno tou pražskou kavárnou prošel. To nebyly jenom kreatury jako Havel nebo Schwarzenberg, to byli taky podivíni jako Kafka nebo emigranti jako Voskovec nebo potěuchlí blázni, posměváčci jako třeba Verich a konec konců nesmíme zapomínat na toho kolaboranta Peroučku, který se raději zašel v koncentráku, než aby bojoval proti nacismu, nebo Čapek, který raději umřel, než aby bojoval proti nacismu. Jo, jo, to byli zbabilci, chlapče, ne jako ty a pan prezident. Výborně, ho já ti rozumím.